Srdečně díky moc Honzovi za to přivítání a za pozvání. A já se v tom svém příspěvku pokusím udělat v krátkosti nějaké kritické zhodnocení toho, čemu se říká dublinský systém, což je pojem, který asi slýcháte nebo čtete v médiích, ale často myslím si, že nám chybí nějaké hlubší porozumění toho, co to vlastně je, jaké to má náležitosti, jaké to má historické kořeny, jaké to má nedostatky a s jakými alternativami můžeme pracovat nebo s jakými alternativami můžeme přicházet. Následně Ondřej Kvípa bude hovořit více o nějakém, řekněme, vnějším rozměru té evropské migrační politiky, to znamená ve vztahu k rozvojové pomoci a podobně. Dublinský systém. Můžu se jenom zeptat, kdo z vás jste slyšel už nebo četl tohle slovní spojení? Takže přibližně polovina nebo mírná většina. Je to vlastně dost zásadní koncept, protože dublinský systém je v současné době vlastně páteří evropské, společné evropské azylové politiky, nebo tomu, čemu se takhle říká v evropském kontextu. Týká se tedy především azylu a uprchlictví, ale skutečností je, že jeho existence má významné přesahy do otázky migračních politik obecně, ve vztahu k členským státům i k Evropské unii jako takové. Pro ty, kteří nejsou zběhlí v uprchlickém právu, tak jenom dodám, že máme zde vlastně úmluvu o právním postavení uprchlíků z roku 1951, která zkrátka je platná účinná ve všech členských státech Evropské unie. A ta stanoví, že pakliže osoba, která prchá před pronásledováním, před válkou, překročí hranice státu, členského státu úmluvy, může požádat o mezinárodní ochranu, může požádat o azyl. A ten stát tu žádost vyhodnotí a pakliže ji uzná za oprávněnou, tak dotyčné osobě udělí azyl a vlastně ji zajistí možnost bezpečně v té dané zemi pobývat. Ten evropský systém tuto logiku posouvá, protože vlastně vychází z konceptu nějakých společných vnějších hranic a z konceptu redistribuce těch žádostí uvnitř Evropské unie. Jeho základem je takzvané dublinské nařízení, které to v současné platnosti říká se mu dublinské nařízení číslo 3 z roku 2013. A to nařízení stanoví vlastně systém kritérií, na základě kterých se určuje, který stát Evropské unie bude vyřizovat tu kterou žádost. To znamená, pakliže já jako cizinec žádající o mezinárodní ochranu vstoupím do státu Evropské unie, na základě těchto kritérií se určí, zda ta moje žádost bude vyřízena v tom státu, kde právě pobývám, anebo jestli budu přesunut v uvozovkách do státu jiného, který potom vlastně tu moji žádost vyhodnotí. Ty kritéria lze shrnout do nějakých základních 5 bodů, podle vlastně, řekněme, nějaké právní síly. Úplně nejvíc stojí takzvané slučování rodin. To znamená, pakliže já jako žadatel o azyl budu mít v nějakém členském státu Evropské unie blízkého rodinného příslušníka a budu mít zájem vlastně být a žít s tím rodinným příslušníkem, pak tou zemí odpovědnou za vyřízení mé žádosti bude právě ten stát, kde ten dotyčný pobývá. Druhým vlastně kritériem je vydání povolení pobytu nebo víza. To znamená, pakliže já jsem přicestoval do nějakého členského státu legálně, na základě víza nebo povolení pobytu a následně na základě nějakých skutečností jsem požádal o mezinárodní ochranu,
tak to odpovědnou zemí bude ta země, která mi udělila to vízu. A to platí i pro víza, která už vlastně vypršela. To je důležité asi až do 2 let poté, vlastně se pořád s tím odpovědným státem je ten stát, který mi to vízum vydal. Pakliže ani jedno z těchto 2 kritérií nelze uplatnit, nastupuje to 3. kritérium, které je nejčastější a známe ho určitě z médií, a to je místo vstupu nebo pobytu na území toho kterého státu. To znamená, standardně, pakliže si představíme například syrského uprchlíka, který míří do Evropské unie přes Turecko, a následně vstoupí, řekněme, do Řecka, tak přestože ten dotyčný například vůbec nemusí mít zájem na tom podávat žádost o mezinárodní ochranu v Řecku, tak na základě toho dublinského nařízení Řecko je odpovědným státem a Řecko je odpovědným tedy za vyřízení žádosti toho dotyčného a ten dotyčný a v zásadě zodpovědný za to, že ten dotyčný nevycestuje dále. Což se ale v praxi často děje, protože samozřejmě jsme konfrontováni s tím, že naprostá většina řekněme uprchlíků nebo žadatelů o mezinárodní ochranu nemá zájem mířit do takzvaných v úzovkách periferních států, jako je Řecko nebo Malta nebo Maďarsko. Namísto toho míří do států, jako je Německo, Francie, Belgie, Holandsko a tak dále. V tom se ukazuje vlastně potom jeden z těch základních problémů toho dublinského systému. Abych vlastně úplně nezahltil teďka, tak dodám jenom k těm kritériím. Pakliže nemáme žádný vlastně stát určitelný na základě těch kritérií, které jsem jmenoval, tak nastupuje odpovědnost státu, ve kterém byla žádost podaná. To znamená, pokud není jasné, kterou cestou ten dotyčný přicestoval, pokud tam není žádná otázka slučování rodin a pokud nebylo uděleno dotyčnému nebo dotyčné žádné vízum nebo povolení pobytu, tak vlastně ten stát, ve kterém byla podaná ta žádost o azyl, tak bude se tou žádostí zabývat. Kromě toho může kterýkoliv stát vlastně kteréhokoliv žadatele v úvozovkách převzít nebo převzít odpovědnost za ten proces. To se děje například v současnosti v Německu. Možná jste zaznamenali, že Německo několik měsíců již vlastně přijímá a vyřizuje veškeré žádosti o azyl podané uprchlíky a uprchlícemi ze Sýrie. To znamená, přestože tito dotyční vlastně již možná v dané situaci o azyl požádali v nějaké jiné evropské zemi, třeba v Řecku, Bulharsku nebo Maďarsku, tak Německo přesto vlastně využívá této své pravomoci a ty žádosti vyřizuje a ty lidi přijímá. Je to systém velice komplexní, jak je zjevné z toho, co už teďka říkám. Nicméně je skutečně potřeba ho vnímat jako páteř z toho, co se vlastně v Evropské unii ve vztahu k uprchlictví dneska děje. A z toho titulu je důležité nějakým způsobem se pokusit do něj získat vhled. A to nejlépe vhled nějaký kritický, který je opřený o fakta a o nějakou racionální analýzu toho, jak ten systém funguje efektivně. Dají se vlastně identifikovat 3 hlavní cíle, který Evropská unie a její státy sledují tímhle dublinským systémem. Prvním cílem je externalizace kontroly migrace. To znamená snaha členských států, jak uvnitř Evropské unie, tak vně Evropské unie, delegovat odpovědnost za azylové procedury. Řada členských států zkrátka samozřejmě nemá jaksi eminentní zájem na tom uprchlíky přijímat, ty procedury vést a namísto toho vlastně na základě tohoto systému oni mají příležitost ty dotyčné osoby, žadatelé přesunout do jiného státu a tím pádem na ně uvalit vlastně veškerou odpovědnost s tím spojenou. K tomuhle slouží koncept takzvané bezpečné třetí země.
Důležité je říct, že ten koncept není zakotven v mezinárodním právu. To si vymyslelo si to Dánsko v roce 86, následně to převzala Evropská unie jako celek. A ten koncept vlastně stojí na předpokladu, že pakliže dotyčný uprchlík nebo uprchlice po své cestě z toho státu, ze kterého prchá, do státu Evropské unie přešel přes nějakou jinou zemi, která se dá označit za bezpečnou, tak je možné dotyčného na hranicích Evropské unie zkrátka zadržet a přesunout jej nebo ji zpátky na základě dvoustranné dohody do toho průjezdního státu. To se dělo například před rokem 2011 na základě dvoustranné úmluvy Itálie a Libie často. Prostě ty evropské státy vytvářely určité ekonomické nebo politické motivace pro ty státy třetích zemí, aby ty přijímaly vlastně ty uprchlíky, které ty evropské státy prostě přijímat nechtěly z nějakých politických nebo jiných důvodů. Takže to je vlastně ten první cíl. Externalizovat kontrolu migrace. Zkrátka zbavit se odpovědnosti. Druhý cíl toho dublinského systému, proč ho tady vůbec máme, je efektivita. Ten dublinský systém je měl vést k tomu, že ta azylová řízení budou vedena rychleji, ekonomičtěji. Dále by měl vést k tomu, že bude zabráněno tomu, aby jedna osoba podávala více žádostí o azyl ve více zemích. A s tím souvisí vlastně snaha předcházet takzvanému asylum shoppingu, což je pojem, který vychází z anglického termínu forums shopping. V podstatě to znamená, je to snaha zabránit těm žadatelům o azyl, aby si vybírali, ve kterém státu o tu ochranu požádají. Tím třetím sledovaným cílem po externalizaci kontroly a efektivitě je vlastně kontrola hranic a osob. To znamená nějaké zdůraznění toho, že členské státy a Evropská unie jsou schopny, a zejména členské státy v tomto kontextu, stále vykonávat svrchovanou moc nad svým územím a kontrolovat pohyb osob, které přes ně procházejí nebo které do něj přichází. K tomu je vytvořena i databáze otisků prstů celoevropská, která vlastně je součástí tohoto celého dublinského systému. To je důležité navíc, zejména v kontextu schengenského prostoru, kde vlastně mluvíme o odbourání nějakých vnitřních hranic a jakási kontrola nad tím územím ze strany těch jednotlivých vlád je, řekněme, významným požadavkem části, nebo významné části veřejnosti. Vidíme to i v Česku. Teď se pokusím tyhle tři cíle krátce zhodnotit z hlediska toho, jak jsou v praxi naplňovány. Ukazuje se totiž, že ty deklarované cíle jsou do značné míry pouze na papíře, že ten dublinský systém nedostává jaksi svým předpokladům a svým vlastním nárokům. V tom smyslu je potom zajímavé sledovat, že ten systém se přitom víc a víc zabetonovává, že jaksi jeho reforma možná se stává dokonce méně a méně reálnou a je zajímavé se zamýšlet nad tím, proč tomu tak je. V první řadě, pokud jde o tu externalizaci kontrol, o to přenášení odpovědnosti za ty azylové řízení. Dostáváme se tam do střetu s úplně základním principem mezinárodního uprchlického práva, který zní non-refoulement. Znamená to, není možné vzít žadatele či žadatelkou mezinárodní ochranu a přesunout je arbitrárně do země, ve které by nebo jemu hrozilo nebezpečí nějaké vážné újmy. Pak, když se bavíme o těch přesunech v rámci Evropské unie, možná máme předpoklad, a dublinský systém ho má také, že evropské nebo unijní státy jsou státy bezpečnými, že prostě s lidmi je tam nakládáno humánně a že jsou dodržovány nějaké základní standardy.
Nicméně ukazuje se, že například v kontextu řeckého azylového systému prostě nejsou dodržovány úplně základní požadavky na spravedlivost a efektivitu toho řízení. A Evropský soud pro lidská práva už několik let vlastně konstantně opakuje, že není možné žadatelky o azyl vracet zpátky do Řecka, i pokud by to podle dublinského systému byla ta země, která je odpovědná za to řízení. A tudíž vlastně, jak se tady úplně zcela otevřeně nabourává jeden z těch základních principů toho dublinského systému. To znamená, pakliže nejsem odpovědný stát, beru dotyčného žadatele nebo žadatelku a přesouvám jej zpátky do té země, která odpovědná je. Pakliže Evropský soud pro lidská práva a nakonec i Soudní dvůr Evropské unie konstatuje, že to třeba v případě Řecka možné není, byly další případy ve vztahu k Itálii, tak vlastně se úplně odbourává tady jeden základní stavební kámen toho systému. Druhý problém, řekněme nějaký konceptuální, je, že v Evropské unii, nebo aspoň v schengenském prostoru, vlastně hovoříme o prostoru bez vnitřních hranic. Ale je potřeba si uvědomit, že ten prostor je bez vnitřních hranic pouze pro občany Evropské unie. Dokonce i zahraniční pracovníci, kteří mají nějaký dlouhodobý pobyt a právo pobytu, tak mají v zásadě právo cestovat v Schengenu bez omezení. Pokud jde o azylanty, tohle, co jsem řekl, neplatí. To znamená, žadatelé o azyl i osoby, kterým azyl udělen byl, tak jsou postaveni vlastně do situace jaksi třetiřadých osob, které zkrátka nemají stejná práva cestovat a pohybovat se po tom prostoru, jako mají občané, ani jako mají, řekněme, kvalifikovaní zahraniční pracovníci. Což samozřejmě je problematické z celé řady nějakých principiálních důvodů. Tak, zůstanu tohle a to jsem se pokusil nějak v krátkosti shrnout základní výtky k tomu cíli externalizace. Pakliže se podíváme na cíl efektivity, zjistíme, že aplikací toho dublinského systému se azylové procedury nezrychlují. Naopak. To znamená, přestože deklarovaným cílem je, že tím, že bude určen ten jeden stát, který je odpovědný za tu danou žádost a vyřídí, takže to bude zrychlovat tu proceduru a zekonomičovat ji, je to úplně naopak. Proč tomu tak je? Zkrátka proto, že jakmile dotyčný nebo dotyčná je zadržená na území toho státu, toho druhého členského státu, tak následuje složitá procedura, která je její součástí komunikace mezi těmi dvěma členskými státy, ve kterých si vyjasňuje, jestli ten jeden členský stát, ve kterém byla dotyčná osoba zadržena, tak říká druhému členskému státu, my jsme vyhodnotili tuto situaci a myslíme si, že jste odpovědní. A druhý členský stát říká, no, my si to nemyslíme, vyhodnoťte to znova. A nebo řekne rovnou, že tu žádost bude ignorovat, což je prostě současný postoj maďarské vlády, myslím, jako strategická politika. V důsledku ti lidé jsou zadržováni zcela bezdůvodně na několik měsíců v detenčních centrech a následně jsou propuštěni, jako kdyby se nic nestalo. A to je přesně to, co vidíme v současné době v České republice. Lidé na cestě jsou zadrženi, umístěni do detenčního zařízení, například Bělé Jezové. Zde čekají, řekněme, 2 až 3 měsíce na nějaké rozhodnutí. Za to ubytování musí platit. A následně jsou propuštěni bez toho, aby byli přesunuti do toho státu, který má vyřídit jejich azylové řízení, protože ten stát to prostě udělat nechce. Takže pak jdou dál do Německa nebo kamkoliv měli původně namířeno, akorát je o 3 měsíce později, oni jsou dále traumatizováni a ještě k tomu mají dluh vůči České republice. K tomu se váže otázka, jestli skutečně ten dublinský systém
jakkoliv pomáhá zamezit těm zdvojeným nebo víceným žádostem. Možná, že daleko efektivnějším přístupem by bylo prostě nechat zvolit si ten stát, ve kterém chtějí o ochranu požádat, ty samotné žadatele. Ten problém toho současného systému je, že vůbec nebere ohled na to, jakou má ten dotyčný nebo dotyčná k danému místu vazbu. A tam často je předpokládáno, že lidi jdou jenom za nějakým štědrým sociálním systémem. Ale samozřejmě v praxi hrají roli, a možná větší roli, rodinné vazby, přátelské vazby, jazyková blízkost, kulturní blízkost a podobně. Ten daný systém tohle to úplně ignoruje. To znamená, dotyčný nebo dotyčná přijde na hranice Evropské unie a už vlastně nemá žádné právo jakkoliv dál se pohnout. Pakliže předpokládá, například v případě Maďarska, velmi oprávněně, že jeho žádost nebo její žádost bude zamítnuta, a to i pokud se jedná o syrské uprchlíky, má velmi silnou motivaci snažit se prostě dostat dál do Německa a podat žádost znova, protože ví, že tam ta šance dostat ochranu je daleko větší. Tito lidé jsou za tohle jednání, které podle mého názoru je velmi složité nahlížet jako jednání, které je jakkoliv nepochopitelné nebo jakkoliv kriminalizované. Tak prostě jsou nahlížení v tu chvíli jako neregulární migranti, kteří zkrátka svým jednáním jdou proti evropským předpisům a následně budou zavřeni do detence a možná přesunutí do toho prvního státu a možná také ne. Pokud jde o tu kontrolu hranic a osob, o ten třetí sledovaný cíl, důležité si uvědomit, že ve velké většině případů, ve většině případů, nejsou ti dotyční vracení do toho státu, který má za ně podle dublinského systému nebo za tu proceduru odpovědnost. Přesto ale vlády dělají všechno proto, aby dotyčné zadrželi, identifikovali, sejmuli jim otisky prstů, zavřeli je do detenčního zařízení. A tím vlastně deklarovali vůči vlastnímu obyvatelstvu a občanům připravenost bránit své hranice v uvozovkách, kontrolu nad svým prostorem. Ačkoliv tohle všechno, co říkám, jsou skutečně jenom nějaká symbolická kritéria nebo symbolické snahy. Protože z toho, co bylo řečeno, myslím celkem jasně vyplývá, že ten systém je prostě těžko vymahatelný, je velmi složitý, není připravený na ten současný počet žadatelů o mezinárodní ochranu. Je jaksi stížen celou řadou vnitřních rozporů a nedostatků, které se třeba potom projevují v tom, že soudy, ať už unijní nebo Rady Evropy, prostě restriktivně se staví k tomu systému jako takovému a říkají, tohle nemůžete aplikovat, tohle člověka nemůžete přesunout. A v tomhle kontextu je prostě na místě klást si tu zásadní otázku, proč tady ten celý systém máme, jestli to dává jakýkoliv smysl a jak je možné, že vlastně na evropské úrovni se nemluví zcela vážně o jeho nahrazení. Tou jednoduchou odpovědí je skutečně jeho jaksi symbolický charakter těch opatření. Ta snaha členských států dát jasně najevo, že mají kontrolu nad svým územím. Že jsou prostě svrchovanými aktéry a v tomhle smyslu je potom potřeba nahlížet například to, že Česká republika každý den teďka vydává 100 000 korun na 700 policistů, kteří střeží posilují střežení našich hraničních přechodů, aby každý den nalezli 2, 3 nebo 4 uprchlíky, které potom zavřou do detenčního centra, tam je 2 měsíce podrží.
vydají jim nějaký dlužní úpis a pak je propustí zpátky na jejich cestu. Na evropské úrovni se nediskutuje v tuhle chvíli ani o řekněme, efektivitě toho systému z hlediska nákladů. A možná, že je to vlastně úplně první kritérium, které my jako veřejnost bychom měli požadovat. Protože pakliže se nespokojíme s tím, že nám naše vláda bude těmito silovými opatřeními, které ale vůbec nejsou systémové a které se týkají doslova jednotlivců, že nám bude dávat najevo, jak dobře se stará o naši zemi a jak dobře chrání naše hranice, tak my bychom měli být asi připraveni po ní žádat nějakou analýzu nákladů a výdajů. A možná, že bychom měli potom být připraveni především se začít bavit o tom, jak můžeme začít být skutečně solidární jednak s těmi žadateli, ale i mezi těmi členskými státy navzájem. Protože dublinský systém není solidární. V tomhle kontextu je potřeba nalížet i tu debatu o kvótách, která proběhla v nedávné době, a o tom se můžeme bavit pak, když bude prostor pro nějakou diskuzi. Nicméně je potřeba mít na paměti, ten dublinský systém jako takový není solidární a podle institucionálního upravení je prostě Evropské unie na základě Lisabonské smlouvy. Tohle je oblast, kde se hlasuje dneska kvalifikovanou většinou. A protože většina členských států Evropské unie konec konců se nenachází na té takzvané periferii, tak ty státy, které by s tím systémem dneska mohly mít zásadní nesouhlas, jako třeba Itálie, Řecko, Kypr, Maďarsko, tak budou mít velký problém získat dostatečnou podporu dalších členských států proto, aby k té reformě nějakým způsobem mohlo dojít. Dochází naopak k dalšímu dělení mezi členskými státy navzájem, mezi tím evropským jihem a evropským severem. A to jsou, myslím, problémy, se kterými se budeme potýkat v řadu dalších let.